A teď už nastupují všichni aktéři pod vedením hlavního rozhodčího Pavla Fraňka. Plzeň dnes v bílých dresech, Brno celé v červeném, tak uvidíme, zda Plzni tato barevná kombinace přinese štěstí, i když to bude určitě o něčem jiném než o barvě dresů. Počítám, že to bude o současné formě, kterou má Plzeň výbornou. Na druhou stranu předpoklady jsou jedna věc, samozřejmě Plzeň obrovským favoritem, na druhou stranu je otazník. Rozhodčí Franěk ukazuje výhodu pro Švancaru a to je přesně to, co Petr Švancara má rád. Najíždí si zleva do 16, Škoda. Glázer, ten umí vypálit a je to první gol Brna, tak to se dějí věci na stadionu Zbrojovky. Brno vede v 7. minutě nad Plzní 1-0. To je přesně to krásné na fotbale, že mohou být prognózy jakékoliv a první gól padne do branky Viktoriánů. Jakub Brabec ve velice zajímavém náběhu. Teď ale rozhozená brněnská defenzíva a kupředu sprintuje Kovařík. Odcentroval do místa, kde je Rajtoral a je vyrovnáno 1-1. Tak to bylo přesně, kdy Brno poprvé nebylo v obraně skonsolidované a Plzeň udeřila z rychlého breaku. Jakub Brabec teprve teď dochází k pokutovému území a Kovařík prokázal svoji největší sílu z jedné, střílený centr, který nedokázal nikdo z bránících hráčů Brna. Tady to uvidíme zasáhnout. Protože to bylo kopnuté tak, že brankář si na to nevěřil a vracející se obránce, respektive zavadil, což není obránce, ale vracející se hráč. Zavadil opravačku a upadl. Ale přichází tam také Pavel Horváth. Takovým volným krokem se přišoural a řekl, já to přece jen kopnu. No a je z toho málem druhý gól, protože Václav Procházka hlavičkoval na Malém Vápně. Tam už se jenom může složitě mířit v té houštině těl. Je těsně. Nádherně kopnutý a myslím si, že tady stačilo trefit branku. Že to je tak blízko, že to už je nechytatelný. Téměř trefil do hlavy Švancaru, ale Brno zůstává u balonu. Glázer, ten umí vypálit, ale je přece jen hodně daleko, ale zkusil to a to je rána, která zaměstnala Kozáčika. To si to pěkně přivolal, to byla slušná pomylice z kroku. No, leknul jsem se toho podobně jako ty, protože to bylo snad ze 40 metrů. A překvapil určitě i Matouše Kozáčika. No, to jsou hlavně takové míče, které brankář musí s tou reakcí chvíli počkat, protože neví, jestli míč nezaplave a pak najednou jakoby ten základ. Byla to jedna ze 3 střel Brna na bránu, kterou obstaral Petr Glázer. Jedna byla navíc gólová. Plzeň zatím šetří také se střeleckými pokusy. Také pouze 3 střely v celkovém součtu, to je na Plzeň málo. A já si myslím, že velmi dobře rozehraný utkání z hlediska fotbalovosti a diváckosti. Plzeň musí hrát naplno, Brno má obrovskou šanci a pojďme se těšit na druhý poločas. Teď je na řadě program. Pavel Horváth není tolik vidět dnes v kombinaci, samozřejmě. Občas vymyslí skvělou přihrávku, ale spíše u rohových kopů. Účinkuje a teď skvěle našel. 2 minuta. Husár. Švancara. Petr Švancara. Měl dost času zamířit a byli jsme v očekávání, zda to tomuto fotbalovému hráči. Tak teď Petr Švancara v offsideu není a může postupovat na bránu. Petr Švancara stíhá Očišovský a Švancara míří vedle. Petr Švancara výborně tentokrát si uhlídal ty 2 kroky, které měl v tom náběhu v myšlence, výborný zpracování. Pak už samozřejmě Čišovský byl blízko, musel střílet z vápna. Nicméně měl šanci, aby ta rána mu sedla trochu lépe, mířil na zadní tyč. Myslím, že nescházelo mnoho. Ale Petr Švancara miluje tyto nejlepší české ofenzívě. Řezník. A hlavička, kterou obstaral Marek Bakoš, takže přihrávka pro Bakoše, to je obrovská šance, Bakoš dává gól.
Marek Bakoš protrhnul tu svoji střeleckou smůlu a Plzeň vede v Brně vede 2-1. No, Plzeň skvěle sehrála tu situaci. Pavel Horváth si tam stáhl míč a předložil Bakošovi, který si odskočil od stoperů. Tam bych řekl, že byla chyba, že měl strašně času na zakončení a tohle bylo osudný, špatný postavení stoperu. Jeden vyrážel na Pavla Horváta, druhý nestíhal pokrýt a zablokovat Bakoše. Bakoš dal svůj 6. ligový gól, ale že se načekal na tento zásah. A jak jsem vlastně trochu předeslal, že začíná dvouminutové nastavení, Plzeň hraje nakrátko. Darida výborně prostrčil balon a tam je další střela a gól, který vše rozhoduje. Marek Bakoš skóruje i podruhé v dnešním zápase a Plzeň si už teď jistě odveze z Brna 3 body. Ale zase je to obrovská zkušenost. Protažením míče Pavel Horváth se uvolní a načechrá balon přesně do náběhu, kde už zbrojovka to nedokáže pokrýt. Tady se podíval a přesně to sype do toho místa, kde Bakoš je v náběhu nikým neatakován. Marek Bakoš tak nejen, že dnes protrhnul střeleckou smůlu, ale dokonce zatuploval se svým střeleckým příspěvkem a když jsem předtím říkal, že dal 6. ligový gól, tak jsem o jeden gól předstihnul tu statistiku, ale Bakoš hned v tomto zápase dohnal, tak teď už oficiálně 6. ligový zásah Marka Bakoše. Jednoznačné, protože Brno odehrálo hodně sympatickou podívanou. Petr Švancera a spol se činili a myslím si, že i když samozřejmě Plzeň byla lepší, držela balon, tak Brno se prezentovalo zajímavým výkonem.